Čau lidi, vítám vás u nového videa, spíš shortu. A dneska to bude mít opening jednoho Hypercharge Star Dropu, který vidíme tady, a jednoho Legendary Star Dropu. A já se asi prvně vrhnu na ten Hypercharge. Aha, tak prvně tohle. Teď Hypercharge. Teď tu máme ten Hypercharge. Já se bojím, co mi padne. Hypercharge na Finxe. Dobrý. Tohle. A Legendary. Ježišmarja. Super rare. No. Jo? A tohle to bude pro dnešní video úplně vše a vidíme se prostě u dalšího videa. Zatím čus.